Čus bambus. Jsem zpátky, budeme hrát Farming Simulator 18 a jsem tady s bráchou. Hej, kam jdeš? Ty vole, kámo, měl by... Já už hraju za něco jiného. Ne, já hraju za tebe. Ne, počkej, to je konina, to taková kravina tohle, no nic. Kámo, jdi někam na stranu, já jdu tady sekat. Tady sekat mojí pole. Dělám. Že mám něco s tím. Vidíš mě, co dělám? Oni moc ne. Vypnu ten zvuk, ať mi je rozumět. Hej, kámo, víš, co teď dělám? Ne. Řeknu ti to na rovinu. Jenom se omlouvám, že ta grafika asi není zrovna nejlepší, však to je na mobilu. Tady to je... Kámo, kam jako chceš jet? Je za chvíli mám plno, no, tak se připrav, za chvíli budeš. Kámo, odvez to do násypky pak, jo? Dáme to do násypky a pak to odvezem, jo? Tak si připrav. A pak koupím balíkovač. Na nádraží. Já pak koupím balíkovač. Proč jsi na nádraží do prdele? Však... něco. Ne, ty blbečku. Tak kam mám jet? A za chvíli mám plno. Tak počkej. No proto. Vidíš mě? Ne. A na mapce mě vidíš? Nevím, jak to se Měl by koupit jsem na mapku. být takovej... Proč to překáváš takhle? Já už tě vidím. Jsi tady. Víš, co já zastav. Co já dělám? No jo, počkej. Kukuřici. No jo, tak já tak to jdi ještě... Já to jdu vysypat do nás. Kde jsi ji vzal? Vésilu. Aha. Do toho se skladuje. Ty. Já to chtěl odvíst. Aha. Já připrav se, za chvíli mi za chvíli ti tam něco nasypu. Budeme někdy dělat ten druhý traktor. Nevím. Já tě vidím teda. Čekám tady. To bude obědu. Takhle. Najeď si. Najeď si. Ty zvednu lištu, ať tě nezabiju. Najeď si. Vole, to nejde. Vole, najeď si. Nejde. Tak to oběť ještě jedno. No promiň. Vole. Kámo, tak to oběť. Počkej. Já tady na to... Tady děláte Hej jo, dáme si závod pak. Ne, ty jsi rychlejší, tak já si vezmu ten druhý traktor a dáme si závod, co? Bereš? Je rychlejší. To je jedno, dáme si závod prostě. To nějak nejde. Kámo, no tak, už nezatáčej. Teď, no, stůj. Já popojedu. No, a sypu, vidíš? Kam jedeš ty? Ještě ti to nasypu na hlavu. Ještě tam kousek mám. No dobrý, čau. Čau, já to... Běž to dát do toho sila, nebo jak se to jmenuje. Zkusím, jestli to jde vůbec. A jde. Tak uvidíme, jak to video bude mít nějaký tyhle ty věcičky. Nemáte zrovna dobrou jako grafiku, ale... No tak jako... Půjde. Jako, jestli by si někdo myslel, že je to nějaký fake, jasně, nejnovější je 17, ne. Ono je to tak, že víš, 14 je na mobil jenom, 16 je jenom na mobil a tady 18 je jenom na mobil. Dáme si pak závod. Tak počkej, dosekáme naše skromné políčko. Hej, už tady jsem zase. Dosekáme naše políčko a pak Dělat budeme... rally. No, tak zase jezdí jak hovado, ale ne, jezdí dokola toho. Dokola toho mýho pole. Hodiny. Nej, dokola toho mýho pole. Dělám hodiny. Kama jsem tady jediný, kdo tady maká, ty vole. Dělám hodiny. Už tě vidím. Tohle je hrozná prdel. Čekám. To je poprvé, co tenhle Farming Simulator, ježiš, hraju na to.
na online. Kam jsem to dával? Říci, kam jsem dal recorder? Ale se mi nějak nezdá. Hlavně zmizela ta... Jo, tady to je. To furt mizí poslední dobou. Já i tak, trochu se oddal. Já tě zabiju. Budu jezdit za tebou. Počkej, mapu budem potřebovat. Vidíš mě? Můžem. No, Jo, tak počkej, tak se posuň a za chvíli, až to dosekám, tak... Jezdím za tebou. Hej, je takový prank. Ne, počkej, pak si dáme ten závod, jo. Kolem dokola tohohle pole. Počkej, já to dosekám. Počkej, tak to dosekám, ne? Tak dobrý, můžeš. Počkej, já ten kombajn první odklidím, pak na ty naše závodíčky. Jej, co jsem to udělal? Zajímá. Jak můžu? Jo. Kde seš? Kamu ty jsi tady nechal ten vozejk? No. Tak já ti do něj nasypu a pak si ho napoj. Koukej, kde jsem, vidíš mě. Tak počkej, já ti to do něj nějak nasypu. To musí jít. To nejde. Je to šlo. No dobrý, ale teď si to vem. Teď si to vem a já si to takhle nechám tady a si vzít ten druhý traktor. No dobrý. Kde seš? Počkej, já tě nemůžu vidět. Já tě vidím. Vidíš mě? Ne, nevidím. Kde seš? Před polem. Já jsem úplně na jiném místě, než ty. Já jsem na druhé straně úplně. Vidíš mě? Já tě vidím. Já mohli spadnout do toho, ty vole. Ožralo. Aj nejsem ožralej. No tak počkej, já se zařadím vedle tebe. Prank. Teď si mě dohoď. Prank. No, hej, kamo. Nemyslel, že do mě nabouráš. Kam jedeš? Já tě chytnu. Čau, jsem první. Nejseš. Ale jsem. Tohle ta hra je o farmaření a my si tady závodíme traktorama. Tohle je taková konina. Já tě nabourám, vole. Ne, já nabourám tebe, demoliční derby. Autoderby, ne, počkej, to jsou ty traktor derby. Kamo, já tě chytnu, vidíš? 38, vole. Já 40. Traktor derby. Ne, sklop si ty vidle. Pak budeš drsnější, sklop si ty. Pojď, naber mě nějak. Naber mě. Nejde, nemám tamto. Jaký tam? Jo. Aha. Zabiju tě. Tak si dej ty vidle dolů, ne, abys mě mohl zabít. Já nemám vidle. A však je máš. Ale... Myslím jako tam tu podběračku na ty balíky, nebo to je. Jo, vole, to... Ha, a kdo je teďka... Počkej, ne, to seš ty vole. Kdo je teď v řítí, vole? Na straně kombajn. Já tam nejsem. Kde seš? Já jsem v tobě. Ty seš ve mně? Jo. Nejseš. Teď jsem já ten namachrovaný traktor. Tam ty máš ten... A já jsem ty. A já vím, co seš. A já vím, kdo seš. Ty seš tenhle zelený. Nejsi. Poznáš podle tomu, komu svítí ty světla, nebo jak se tomu říká? Vole, kdo jsem? Ty vole, ty jsi furt já dokola. Co tě na tom baví? Počkej, já tě nabourám, vole. Jsem ve tobě. Kamo, už dej pokoj, nebo já zalezu do tebe. A teď jsem v tobě. Ne, už dáme pokoj s tím vlízáním do sebe. Tak počkej, já budu mít zelený. Hej, ten si beru, tak já si beru červený. Červeňáka si beru. Sklopíme vidle. Oprala, on má vidle. No, ty jsi rychlejší. Nejsi, já jedu stejně. Hej, to je blbá tahle klíčka, vole. Takhle. Dáme si závod k ovci. Jak ovcím, já nevím, kde to je, pojedeme prostě tady tudy rovně. Kde bude první tam v tomto? Vyhrál. Kdo první přejede ten most? Nejde, to je nemožné. Už bych nenaboural. Táta!
jsem. Já tě vidím. Čau. Jdu natankovat. Nemáš ty paliva dost. Já mám 289 paliva. Tolik, já mám jenom 144. Kam já jdu taky natankovat. Kam, kde jsme vzali 30 000. Něco koupíme. Pod něco zakoupíme. Tak co? Něco jak nejde. No. Klidni se. Tak u tebe něco zakoupíme. Tak dělej. Co zakoupíme? Na co máme penízky? Ne. Koupíme si něco, na co máme prachy. To nemáme prachy. Koupíme si něco, s čím bude sranda. Okay. Ty vidle si koupíme. To je jenom na tvůj. Dělej. Ne, ne, to je konina. A já Jo, na tvoje to je. No, prostě si mi koupil vidle. Jak to? Já to nemůžu odpojit, to je na tvůj, když ho máš prázdnej, ty chytrák. Ne. To nejde. Ty máš to? Ty to ještě nemůžeš nabrávat. Balíky. Aha, já potřebuji ještě ty vidlece na to. Já. Aha, už vím, proč to takhle myslel, tak já se podívám tady na pánu mapku. Já už tě vidím, jak tam kroužíš na mapce. A kde Pane máme? Mapko. Kde až máme ty vidle? Kde jsem? Že já nevím, kde jsou vidle. Jdu za tebou. Kámo, kde jsou ty vidle? Jdu za tebou. Ty vidle no tak na ty vidle vyseru. No mé se nemyslím. Já ti pro ně dojedu, když se přepne. No, ale to se tady pánové diváci. Jsem za tebou. Ale to se tady pánové diváci dozvědí až v dalším díle, jestli nějaký teda bude. Vidíme. No takže